Yeah!
shot. Obrana kuci, to je obrana. Tebe je švata, tebe je baka. Neći ti moj. Thank you.
pauza, řekl Saša. Tak jo, řekl Saša, tak to je. Se musím. Jakože jsi byl gol nebo ne? Můžu se podívat a pak to vrátit. Tam máš okravit. Nebo máš opičky, lopičky. O ten gol tě okravit tam, jak si dal ten vinkl. To byl gol, já jsem to koukal. Minulý zápas, když jste hráli. Jak se tam napálil. Byl to jasný gol. Takže ten poslední skončil 4-4. Od brány, kuci, vole. Verduny, ty vole. Dostal do čuráka. Do špičky. Player to
ten kluk? No, teď to nemám. Zavřem to. V 19. minutě Endo to bylo. Ty vole. Byli po každém gólu, ty vole. A teď proč se napijete všichni najednou? Proč sem chodíte po jednom, ty vole, jak hrzny? Aha. Z první to zkoušete dávat, z první. No to rychle, ve čtyřech to rychle zavírají. Z první a po zemi, kuci. Já to pak, no já vím. Vyroušení. No. Hustý. To je desítka, ne? Ten se musí hlídat, ty vole, on lítá jak utrženej z prdele, vole. No, jako bajláček z první, vole, nedrbat to. Aha, promiň. Sorry, sorry. Pak si na to sednem někam. No. Moc nechybělo. Ruka.
A jdeme. Střed, vole. Vláda. Yeah! Úplně tě nechali, ty vole, laxní bránění, ty vole. A to viděl, ty vole. Levačkou. Messi. Levačkou. No, já vím. Saša, hlavně mě tref tímhle kameru, ty vole. To už bych jí nedal dohromady. Od brány, kucí, vole. Ty vole, i Sašenka dávám, tak to už je v prdeli, vole. Kolik to je? 7 už nějakých nebo 8, ne? Nikdo nepočítá hodinu, vole. Ty vole, jako bych mu to neříkal teď, ty vole. No i já vím, piču si, vole. No, mám to celý zvohnutý, vole. Můžete, dobrý, kamera jde. Kluci, to jsou tři rychlí, to už je 9, ne? To je hustý. Zase, ty vole, Saša. Dobrý. Jinda dá to vodin. Tam to je. No jo, tohle zaprší, kuci. To byla moucha. Zemi, to je ono, Endo, to je ono. Přijdete. Já. Lepší. Ty fašo. To je minimálně 9, ty vole, už. Myslím, že to je 10 už, vole. To je 9-5, ne? Si myslím, že minimálně. Kuci, to je důraz. To je chuť po balonu jít, ty vole. A zprvní to tam šoupat, ty vole, než to zavřou. U nich je jako mraků, bacha na to. Nenápadně. Vypadni z kruhu. Jste říkali, že platí na začátku, ne? No tady nikdy neplatil, aby jste se dohodli, že platí. To platilo venku jenom, tady nikdy neplatil přes celý. Pěti tady, no. Po zemi. Ty
To ti řeknu až zítra, až se na to podívám. Že jo? Tak ale s tímhle výsledkem můžete být velkorysí. Vašo, klid. Hele, přesně tenhle samý gol pat minulej týden, ty vole. Zamřít, vole. Nebo to ještě poserete, vole. Už je podle mě 11 nebo 12.